Teď momentálně probíhá na kurtu číslo jedna druhý set mezi dvojicemi Rakouska a Baskiska a na kurtu číslo dvě také druhý set mezi týmy Ukrajiny a Dánska. Ve vedlejší hale pak podle dostupných informací by měl probíhat nebo skončit zápas mezi dvojicí Polska a Costa Rica. A následovat pak bude Costa Rica proti Rusku. Thank you.
Yeah.